Jaro, léto, soutěž, zima. Televize TVS vám přináší velkou podzimní soutěž. Sledujte od pondělí do pátku deníky TVS, pošlete nám soutěžní věty složené z klíčových slov, která uslyšíte od našich moderátorů a vyhrajte ceny v hodnotě až 70 000 korun. V každém ze 4 soutěžních týdnů losujeme 3 výherce, kteří si odnesou 3 hodnotné ceny. A teď pozor! Po skončení 4 soutěžních týdnů vylosujeme ze všech účastníků soutěže jednoho šťastlivce, který získá prémiovou cenu v hodnotě 20 000 korun. Pro více informací klikněte na web televizetvs.cz nebo na Facebook Televize TVS. Tak soutěžte s námi a schrábněte ceny v hodnotě až 70 000 korun. Partnerem soutěžního týdne od 19. do 23. listopadu je TK Sport Uherský Brod, prodejna a servis sportovního vybavení na zimu i léto. Tento týden soutěžíme o 3 poukázky v hodnotě 4000 korun na nákup sportovního zboží v prodejně TK Sport, kterou najdete na Nerudově ulici v Uherském Brodě. Generálním partnerem soutěže je Centro Zlín. Hlavní cenou jsou dárkové poukazy v hodnotě 20 000 korun na nákupy ve vybraných prodejnách obchodního centra Centro Zlín v Malenovicích.